Dobrý podvečer, teď ještě počasí. Dnešní teploty se na většině stanic dostávaly i na hodnoty nad 30 stupňů Celsia. Objevilo se jedno místo, kde bylo dokonce 35 stupňů v Moravskoslezském kraji. Když se díváte na oblačnost, bylo jí v průběhu dnešního dne jen minimum, skoro jasno nebo polojasno převládalo, pak se ale objevily ojedinělé bouřky. Bylo to v oblasti jihozápadních a západních Čech, ale vidíte, že to skutečně oproti tomu, jaké bouřky se už letos vyskytovaly, není nic výjimečného a nic výrazného. A není to nic výrazného ani ve srovnání s tím, jak to bude s bouřkami zítra a taky v neděli. Tady jsou teploty měřené ve 13 hodin odpoledne na meteorologických stanicích. Vidíte, že na většině míst už v tu dobu bylo přes 30 stupňů a rekordy tak padly asi na 90% meteorologických stanic v celé České republice, které měří delší dobu než 30 let a pravděpodobně i v pražském Klementínu na té vůbec nejdelší řadě. Daleko intenzivnější bouřky se teď objevují nad západní Evropou, tam se vlní frontální rozhraní, zatím k nám nezasahuje, stane se tak ale už zítra v průběhu odpoledních hodin. V noci tedy počasí prakticky beze změny. Pokud je někde polojasno, bude oblačnosti ubývat až na skoro jasno nebo úplně jasno. Teploty se budou držet mezi 21 až 17 stupni Celsia. Znamená to, že na některých místech zažijeme další tropickou noc. Vítr jen proměnlivý, většinou do 4 metrů za sekundu. No a tady už se díváte na to, co se vlastně odehrává v tom tlakovém poli. Tohleto frontální rozhraní zůstává tedy nad západní Evropou a k nám bude zítra zasahovat taková nevýrazná oblast vyššího tlaku vzduchu. Po její přední straně se k nám bude dostávat velmi teplý vzduch a proto i zítra musíme počítat s extrémně vysokými teplotami. Znovu se dočkáme na některých místech i víc než 35 stupňů Celsia. Teď tedy konkrétně, jak to vidí detailní numerický model, tady sledujeme hlavně oblačnost a také srážky, které se postupně od západu budou do Česka přibližovat. V odpoledních hodinách se bude jednat jak o přehánky, tak i bouřky a ty bouřky ojediněle můžou být i intenzivní. Znamená to, že si tedy ojediněle můžou objevit i přívalové srážky, kroupy a nárazy větru. Platí výstraha i na vysoké teploty, ty by se zítra měly dostat znovu až k 630 stupňům Celsia. Velmi vysoké teploty pro celou Českou republiku, kromě Vysočiny, Jihočeského, Plzeňského a Karlovarského kraje. Tam budou teploty vysoké, tedy s hodnotami kolem 33 stupňů, takže hned dvě výstrahy týkající se teplot. No a tohle to už je zítřejší den, mělo by převládat polojasno nebo skoro jasno, ale od západu bude mraků přibývat, přidají se jak přehánky, tak i bouřky. Teploty tedy 32 až 630 stupňů Celsia a právě hlavně na západě Čech se budou vyskytovat v odpoledních hodinách velmi silné bouřky. Srážky z úhrny kolem 50 mm, nárazy větru a také krupobytí. To všechno se v bouřkách může objevit. Slabší bouřky potom ve východní polovině Česka. No a pokud je o biozátěž, ta je na třetím, tedy nejvyšším stupni. V neděli se velmi citelně ochladí. Odpolední teploty sice na východě můžou být ještě až ke 30 stupňům, ale v Čechách už bude jen 22 až 26. No a vidíte sami hodně oblačnosti, deště, přeháněk a taky bouřek. Silnější by měly být pravděpodobně ve východní části České republiky. No a teploty kolem 23, 24 stupňů Celsia. Taková by měla být maxima v průběhu příštího týdne. Minima se budou držet kolem 14 stupňů. Tolik počasí pro tuto chvíli. Dobrý večer.